Bonzák na rádiu KIS Jižní Čechy. Dostali jsme dneska tip na paní, která pomlouvá jednoho z našich posluchačů. A proto napsal do Bonzáka. Máme paní zavolat a nemáme se představovat. Jestli se schválně sama přizná a bude vědět, koho vlastně s manželem pomlouvali. Jdeme telefonovat. No, prosím tě, ahoj, hele, tak mně se fakt nelíbí, jako, jak jsi se zachovala, jako fakt to není hezký, jako takhle mě pomlouvat. Jenom přemýšlej nad tím, jestli by to bylo příjemný tobě, jo. A Petrovi vyřiď to samý, jako, fakt jako to od vás není hezký. Za první nevím, s kým mluvíme. Když se neumíš představit, tak nevím, jako koho jsme pomlouvali. No, pomlouvali jste mě, to víte moc dobře a zbytečně tam děláte dusno, že tam opadaly i jehličnany u vás v ulici, jo. Co u nás opadalo? No, jehličnany u vás opadaly i jak tam děláte dusno. Kde u nás opadaly jehličnany? Kdy děláme dusno? No, Neumíš se představit, kdo jsi teda? Já si myslím, že víš moc dobře, kdo jsem. No to teda nevím. Mluvili jste o mě teďka nedávno a pěkně jste mě pomluvili a fakt mě to mrzí, jako jo. Nevím, s kým jsem o tobě mluvila. Nevím, kdo jsi. Vím, že jsi akorát chlap a o chlapu já se s nikým nebavím. Přemýšlej i nohama, jo, kdo jsem. No to nebudu přemýšlet, protože já se bavím s lidma, kteří se umí pouze představit. A když se neumí představit, takže já se dál bavit nebudu. Takže končím. A příště, jestli ještě budeš jednou volat, tak mě normálně vyhrožuješ. A jo? já tě nevyhrožuji, já jenom říkám, že mě to mrzí, že jste mě pomluvili, jo. My tě nepomlouváme, ani nevím, kdo jsi. A to se dozvíte dneska ještě. No. Jo. Dneska nejsem doma. Jo, a prosím vás, nalepte to jehličí zpátky na ty jehličnany, jo. Poli mě Díky. Za tebe. Hemko. Za tebe.